Přeji vám prima den, u mikrofonu Tomáš Obořil, Forex Trader a na trzích to teda jede. Já jsem teda minulý týden vymačkal na ZDP i podle mě z mýho pohledu na maximum, ale nedalo mi to a do one Roomu jsem vám dával tady ten týden včera další příležitost, která vypadala takhle. Nebylo to vůbec špatný, protože cena vlastně po tom mém výstupu skorigovala, vrátila se zpátky, šla zpátky po prvé, po druhé, po třetí, po čtvrté, tady vlastně na tu trendovou linku. A pokračovala dál. No a v podstatě ta situace je tady a cena pokračovala dál ještě asi o 30 pipů výše, takže riziko versus výnos příjemné, riziko asi max 12-13 pipů, potenciál 2 k 1 asi úplně s přehledem. Dekom aktuálně už se nemyslím, že ten ZDIP i bude nějakým způsobem válet. Pravděpodobně se bude spíš válet. <laughs> to znamená, spíš bych tady čekal teď nějaké pohyby do strany, takové to nahánění ceny, takové to, ta, tu nerozhodnost a tak dál. Potom dále pravděpodobně švik směrem nahoru, ale myslím si, že, že takové to gro té situace je malinko za náma. Mně se podařilo to teda vymáčknout tím velkým obchodem, pak tím menším obchodem, ale myslím si, že to už tak zhruba stačí, ta situace už je trošičku za náma. Teď mám v hledáčku něco jiného, dneska jsem vám tam dával ráno nebo spíš dopoledne novou situaci, přesně za pět minut uzavření H4 byl to tady ten GBP cut, který jsem zadal velmi včas a je to vlastně připravená situace na dvojitý dno, nebo spíš byla to připravená situace na dvojitý dno která prostě, jak už jsem vám říkal v analýzách včera večer a převčírem večer tak, že to tam může být připravené, tak dneska nabila účinnosti, skutečně uzavřelo to do krásného signálu a děje se tam teda nádherná situace, kterou vám můžu ukázat teďkom i live. Je to věc, kde teda mám rozjetý obchod, je to obchod, který je rozjetý tady tím způsobem, prostě úplně klasicky, na dvojité dno, přičemž jedna noha je tady, druhá je tady. Co je na tom krásné, je i to, že jakoby to kde se to sešlo, tak je neuvěřitelný v tom, jak úplně přesně se to sešlo. A to jsme na H4, takže neuvěřitelně, vlastně absolutně nulová odchylka mezi těma dvěma bodama tady dole. No a ten signál prostě funguje a najednou teda se ocitám v obchodě, který sice mám za sebou teprve den, kdy jsem ukončil jeden takzvaný home run, dlouhý obchod pro plus stopade. A najednou se mi tady otevírá další, kde vlastně aktuálně jsem už nějakých plus 40, takže jedna ku jedný je doma, ale podívejte se na to, 200 nahoru, takže tady si myslím, že se možná otevírá další možnost, kde by se dalo uzavírat možná i o něco více, takže těch tradeů, těch obchodů, kde nám trh nabízí nějaký homerany, začíná nějak přibývat. Asi je po dešti a houbyrostou, houby rostou takže je to zajímavé. Čili to působení ve vanrůmu vaše, moje, nás všech kolektivně, si myslím, že dává obrovský smysl. No a nám se přibližuje konec srpna, blíží se nám září, do nezazářilo v srpnu nebo v červenci nebo v červnu nebo vůbec, tak může maturovat a v září. Takže ten vanrům bude pokračovat, info se objeví pro zářijový, chtělo jsem říct kontrakt, ale zářijový vanrům brzo na webu a budeme samozřejmě rádi, když se někteří noví z vás. K nám připojíte, protože nám se tam poměrně tak houfně kolektivně začalo už trošku více dařit. Takže je to dobrý. A vám všem ostatním přeju primaden.